sestavy obou týmů. Hosté tedy 1 Kozáčik, 4 Hubník, 7 Hořava, 8 Limberský, 9 Tecel, 10 Horvát, 11 Petržela, 21 Procházka, 26 Kolář, 27 Rajtoral, 28 Čišovský. Domácí v červeném, 17 Hladký, 3 Buchta, 4 Pernica, 7 Zavadil, 14 Košťál, 15 Skalák, 18 Fischer, 19 Plutonský, 23 Janotka, 26 Pašek, 29 Kroupa. Hosté mají na střídání připraveny 12 Juriš, 14 Řezník, 15 Wagner, 19 Kovařík, 23 Bakoš, 24 Pospíšil, 13 Volek. Domácí 1 Doležal, 6 Avdič, 8 Glázer, 9 Markovič, 21 Přerovský, 24 Hička, 30 Husár. Hlavní rozhodčí pan Pavel Franěk, jeho asistenty pod hlavní tribunou pan Dušan Pospíšil, naproti David Hock, čtvrtým rozhodčím Pavel Orel, delegátem svazu pan Jan Šotek. Dámy a pánové, ve středovém kruhu zdá se vidí vše připraveno, hodiny ukazují 20:15. Pojďme na to, dobrý večer, krásný fotbal a zbrojovka do toho! Zbrojovka do!